Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Steragdery a vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. Toto je hra Dungeons of Dreadmore od studia Gaslamp Games a já nemám nejmenší tušení, jak se tato hra ocitla v mé Steam knihovně. Pravděpodobně to bude z jakéhosi balíčku Humble Indie Bundle nebo Indie Royal, nebo mi to někdo poslal, ale řekl bych, že to bude spíše z těchto dvou balíčků. Dobrá, tedy já moc o této hře nemám tušení, o čem to bude, avšak můžeme vidět, toto bude pravděpodobně já, nechápu, proč mám tak enormně gigantické, obrovské obočí. Dále tady jakýsi lítající netopír, chobotnice, ďábel, červ, slimák, hnusák, zoidberg, kočička. Nemám z toho jakýsi ucelený pohled. Dáme si new game a toto je obtížnost, takže to bude to nejlehčí, střední a nejtěžší. Protože prohrávání je sranda. Jak pro koho? Pro video, ne? Takže my si dáme střední, ať to není tak obtížné. Permadeath. No reloading after... Samozřejmě. Takže jakmile zemřem, už nevstaneme z mrtvých. Takže já už jsem to hrál dvakrát, abych zhruba zjistil, oč jde. A toto je vlastně výběr skillů. Popravdě řečeno, i po těch dvou pokusech nejsem zcela přesvědčen, co si o této hře mám myslet. Takže nyní si můžeme vybrat jakože Flash Smithing, já nevím, Deadshot, Probůh, Master of Arms, různé. Většinou to dělám tak, že prostě párkrát kliknu na random skills, takže teď asi vezmeme třeba číslo 3, raz, dva, tři a máme tady různé skilly, takže jsem Blood Mage, který si umí vyvolávat golema, je země Einstein a používám štít, dále mám velké těžké brnění, na krku mám trojuhelníček a nosím vikingskou helmu. To je jako skvělý plán done, nyní jméno Steragdery a můžeme se pustit rovnou do hry. Tady to je jakýsi zlý kostlivěc, toto jsem já, opravdu, a vypadá to, že mám jenom jeden zub. Ergot, jeden obrovský zub, který, s tím by se hodně špatně žilo. No a nyní, toto jsem já, nevím proč jsem tak na straně, ale evidentně, ano, dal se jít nedá. Každý nový dungeon je náhodně vygenerovaný, teďka můžeme vidět, že jsme jaksi u strany, tady vlevo. No a tady jsou jakési dva automaty, můžeme si tady nakupovat různé věci. Ale vzhledem k tomu, že nemám moc peněz, tak to asi moc nenakoupíme. Dále tady jsou různé flašky. Popravdě řečeno, jsem vůbec nepřišel na to, co s tím lepším mám dělat. No nyní, takže teďka vykopneme dveře, otevřeme a jdeme. Tady jsou jakési příkopy, tady je jakási socha, proč ne? Cože? Co? No tak jo, dobře, evidentně ano. Dobrá, tady zkusme jít dál, otevřeme dveře. Au, jednou jsem kopl, zranil mě to za dva životy. Au, zkusíme to ještě jednou, opět jsem se zranil. A nyní jsem vykopl dveře a objevil se tady malinkatý hnusný slimáček se dvěmi očmi. Okami, očmima. A teďka se podíváme, co můžeme používat za magii. Takže tady jsou různé spely. Animated Bladeby. Co znamená, že vytvoříme jakýsi bladeový něco. Ach bože. Dobrá, tady zkusíme použít velké kladivo. Jo, tak to bylo přesně to, co jsem chtěl. Magic Steel. A tohle mi zvyšuje sílu mojich útoků. Kopneme. A evidentně to fungovalo dostatečně na 6 kol, to je užitečné. No a nyní, tady máme dvě truhly, takže já se pokusím... Oh, tady máme past. Ne. Past necháme tak, jak je, protože právě jsem vstoupil na portál. No proč ne, sakra. Že tady máme něco, to si vezmeme sem. Zkusíme to sníst. Sníme houbu a evidentně dostal jsem... Wow. Něco na 64 kol. Dobrá, tady zkusíme si tady tohle, otevřeme si inventář, ne charakter a dáme si zbraň. Máme zbraň, se kterou nemůžeme používat, tak fajn. Dobrá, tady, takže máme jakýsi obrovský kotlík. Barbecue, wow. Prodáme barbecue. Dobře, tak jo. Tady je další past. Opatrně, tady je další past. Zkusíme ji zrušit, 45%. To je celkem úspěch. Au, to byl výbuch. Dobrá, tady zkusíme sníst tady maso grillované. A jo, regeneruju životy, fajn. No nic moc teda. Statue of Dreadmore. Oh, proboha, já jsem zničil sochu. Dobrá, tady alkohol, zkusíme si trošku napít. Jsem, manu, fajn, dobrá, tady tohle mi regeneruje manu. A tady nějaký něco, nějaký pirit. Chleba ze země. Maminka mi vždycky říkala, nejes chleba ze země. No, neříkala to zrovna v této formulaci, avšak bylo to dost podobné. Dobrá, zkusíme to ještě, výborně. Tak. Hruška, to zní jako skvělý plán. Chleba sníme. Steak. A to by mělo stačit, aby jsme byli plní. Prohledáme barel. Našel jsem sekiru, umím s ní zacházet? Ne. Poměrně škoda. Dobrá, tedy. Zkusíme opět.
otevřít barbecue, nic tam není, socha, past, ano, podařilo se mi, nepodařilo, zkusím ještě jednou, a nyní si to podařilo dneškaní, takže vykopneme další dveře, au, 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 a slimák, takže teďka ho plácnem, kopnem teda, on tak vykryl, neuvěřitelným způsobem, a já mám moc málo životu, takže bych se měl rychle, pro bůh, co je tohle? Já nevím, jestli mám být znechucen nebo potěšen. Avšak, do, bože můj. Dobrá tedy, sníme všecko. Sníme životy další. Sníme tohle. Můžeme vidět, že jsem zraněný. Mám skore, pane jo. 284. Tady nic moc z toho nesníme, takže si napijeme alkohol. Nechtěl by to něco? Tak zkusíme použít tohle, co to je? Ale božíčku. Teleport, aha, dobrá tedy. Jo, do slizu nešlapat, ten bolí. Takže tenhle týpek, mám ho zabít, nebo? Vezmeme si auru. Tak, potom si nabijeme tady dobrovolost, tam mám furt běhá. Tak, pozor, hudba přestala hrát. A teďka evidentně umřem, takže si to možná můžeme uložit. Ne, nemůžeme, dobrá tady. Buy something, cože on je obchodník? On je obchodník a já jsem ho chtěl zabít. Tohle je obchod? Ach, božičku. Dobrá, pojďme se, kolik máme peněz. Nebo taky ne, 6 peněz. A kolik to stojí? Ježiši Kriste, 2400, panebože, to je víc, než mám já. Já mám 6, to by si nepotěšil, ale buďme rádi, že ho aspoň nemusíme zabíjet. Já jsem upřímně rád. Dobrá, tedy a zkusíme nyní jít se. No, tak jsem se teleportoval, dobrá, to je taky řešení. A tady je plno peněz. Plno peněz a ptakopisk a jakási... Merkot. Jakási čestka. Vezmeme čestku. Nasadíme si čestku, je evidentně lepší. Vypadá to, že ne. Ne, není. Tahle je lepší. Dobrá tady, takže tuhle prodáme snad, doufujeme jednou. A zabijeme tady ptakopiska, mezi tím zrušíme pas 45%. A to se mi moc podařilo, zkusíme to ještě jednou. Kopneme ptakopiska. Zkusíme ještě jednou zneškodnit. Ještě jednou. Ještě jednou. Aha, já dávám ne, bobůh, já jsem idiot. Ale tak. Ano, výborně. Ano, au, jed, tohle vypadá jako jed. Nevím, jestli mám utíkat. Dobře, budeme utíkat. Dobře, evidentně umírám. Tak měl bych se najíst, mám málo životu, dobrá. Proč je tady kužel, hergot, co tady dělá kužel, můžu si ho dát na hlavu? Ach bože, můžu. To jsem ani nečekal, dobrá tady. Dobrá, fajn. Nějaké si pití, napijeme se, potřebujeme životy. Peníze. Krabice. Ano. Otevírat, našli jsme něco. Jakýsi orb, wow, štít, aha. Štít umím používat. Jsem dobrý štítopoužívač. A tady je, nápoje, ty nechci, já bych chtěl. Tady je past, zkusíme zneškodit. Ne, moment, půjdeme sem, tady, takhle, protože odsud poletí ten šíp. Ano, podařilo se mi to na pohoda, fajn. Barbecue, jídlo, hurá. No, jakýsi plesný sýr, najíme se. Mana, výborně. Krabice. Kop do krabice. Jakýsi uhlí. K čemu může být uhlí dobré? Nevím. Zkusíme otevřít tyhle dveře, máme do životu. Ach bože, to jsou ti dva hnusáci. Dobrá, zkusíme je zabít. My jsou těžcí. Nejsou. Myslel jsem, že budou, ale nejsou. Dobrá tedy. Když tady je... něco? Jakési jídlo a... Floppies? Žabky? Fakt jo. Dobrá tedy, takže pobereme tady tohle jídlo. Dobře. Tak. Máme všechno jídlo u sebe. Se hodí, mezi tím zneškodíme tady tuhle past. Ano. 12, wow, frajer. Level up! Výborně, takže... Fajn, naučíme se novou věc. Takže, můžeme se naučit, buď to budeme... Lepší se štítem, lepší s tohle, bla bla bla. Cože? Dobře, tohle nebudeme se k tomu vyjadřovat. Spirit Stealer. Jo, to zní jako skvělý plán. Dobrá tedy, už jenom protože to zní drsně, tak jo, máme, vyzkoušíme tohle. Ano, vytvořil jsem tady tenhle smysl. Který se točí a bolí.
Jo, bolí. 8. Ach, bože, ten bolí. Ty se musím najíst teďka. Dobrá. Zkusíme otevřít a dostal jsem achievement dokonce. Nevím za co. Ale dostal, fajn. Tak, a tady jsou dva pánové, takže já vezmu a udělám to takticky. Uteču sem a tady hodím tu blbost. A ho to teďka bolí. Udělám to ještě jednou, ho to zranilo, udělám to ještě jednou. Ergo, to nemělo se stát. On mluví? Tak. Moc málo životu. Dobře, takže prostě ho fláknem. Tak, mám moc málo životu, takže se najíme. A ještě k tomu krvácím. Ne, kradu duši. A mám manu za to, fajn. Umím používat mejsku? Asi ne, že? Ne, neumím. A co? Umím používat tyčku? Taky neumím. Co je teď horší? No tak necháme si tyč. Tyč a štít. Jinak vajíčko nějaké. Chtěl bych to, abych se najet. Co to je? Je to nějaká norská... Norský produkt z ryb, no dobrá. Takže toho sníme plno. Tak, už jsem frajer, najím se vajíčka. Tak, evidentně, o, vajíčko je vydatné. Že tady je další blbost, pán, tak já tu plátku tohle a on jde tu na šašek. Tak, on neví, kud mám jít. Nemám magii, tak, už jde sem a já praším svojí tyčkou. Wow, dobrý, jsem frajer. Další socha. K čemu to je? Nevím. Můžu brát loot, no to brzo jsem si uvědomil. Dobrá, a to jsem... Nebyl jsem to už? Těžko říct. 35% na úspěch. Ano, wow, podařilo se, to jsem ani nečekal. Ano, budeme to třískat, než to otevřeme. Dostal jsem lahvičku. Nějaké moci, bohuji. A dále něco. A dále další truhla. Lákneme do ní. Rozbil jsem ji. A rozbil jsem i to, co bylo v ní. Problém. Dobrá, tady je automat s Coca-Colou, flaška, takže já to udělám takhle, položím, napiju se, sním kužel, ne, nebudem jíst kužel. Napiju se tohodle, výborně, se to evidentně smrdím. Šípy, nemám ani čím bych střelil. Tak a tady, tak moment, vyzkoušíme nový skill, to je jump, tohle je jakási aura. Nemám manu. Napijeme se many. Tak, vytvoříme blbost. Tak, praštíme otyčkou, což je evidentně velice účinné. Dáme si to do baglu. Jabko. A něco. Sýr. Past. Neškodíme, není problém. Výborně. Co pak to je? Brás, co to je brás? Já mám nejmenší tušení. Neškodíme past. Výborně. A socha. Proč ničím? Co když jsem si chtěl nechat a pokochat se? Tak. Jsem dobře najezen. Tak, netopír. Zničí netopíra víc. Fajn. Ukradl jsem mu duši a tady byla prázdná místnost. Fajn. Půjdeme sem. Vykopneme dveře, jak už nám to jde. Tady budou pasti, kterým se asi nevyhnem. Ano, on šlápl na pas, takže ho umlátím. Výborně. Knihovny. Cože? Jo, takže já si můžu vyrobit něco. Aha, to mě naučilo recepty, no, to je hezké. Fajn, ale neviděl jsem ani jednu z těchto věcí. Dobrá, tady. Otevřeme dveře, Bůh ví, kam to jdeme. Tady je nějaká houba. Kopí. Šíp. Šíp, dobrá, tady šípy. Rozbijeme tady tyhle blbosti. Sýr. Aha. Hergot. Prostě to můžu vzít pravým tlačítkem, evidentně ne. Dobrá, tady. Zkusím jít dál, uvidíme, co se bude dít, probuch. A štít, který vypadá mnohem více užitečně. Musím to brát všechno? Ne, to je steak, to není štít, sakra. Tak zkusíme rozflákat tu čest. Čest, krabici, rozflákal jsem ji moc důkladně, škoda. Vezmeme peníze a na alkohol kašlem, na sud taky. Chtěl bych tam nějakého bose nebo něco. Tak, ještě jednou. Vyrazíme kopem. A nebezpečně vypadající košilka. Ne, ergo, jsem se teleportoval.
Tak. Pojď, já jsem nothing love me. Dobrý, jo. Proč mě nic nemiluje? Košilka? Mám lepší. No, co se dá dělat? Zkusíme jít dál, tady krabice. Míček na softball, na ten kašlu přímě řečeno. Zkusíme otevřít další pán, kterého zničíme pár ranami. Rubín. K čemu mi bude rubín, ale rubín zní skvěle. Vajíčko, to se fajně jí. Opět otevřeme dveře, další pán. Umlátíme pána číslo 1, umlátíme pána číslo 2. Vajíčka, ať máme plno životu. Tak. Něco. Dobře, ať je to, co je to. Nechci to. Otevřeme a plno peněz, jackpot. Jackpotová místnost. Už mám 117, 124, už mám 133 a knihovna. A umím další recept. Palice magma. Rubín mám, pozor, rubín už mám. Potom by to chtěl palici a ještě něco. To bych taky možná měl. Palici mám, rubín mám, a jak to mám udělat? Kde jsou recepty? Možná si udělám palici z magma. Tu. Tak, zkusíme ho zabít. Ještě tady je jeden, koukám. Tak. Vezmeme si tady alkohol. Moment, musíme najít recepty. Menu, ne, tohle není přesně ono. Autoloot, jo. Všechno vem. Mhm. Dobře, chtěl by to skills, možná? Ne, možná? Ne. Ne, moment, jak to mám? Crafting nebo něco. Kde to seženu? Bůh ví. Completed? Nevím, nevím, nemám nejmenší tušení. Dobrá, tady zkusíme jít dál, proč ne? A teď jsem se bral něco naprosto důležitého. Dobrá, kůžel necháme tady, kůžel necháme, kdyby tady byla nějaká doprava. Ano. Páka, výborně. Evidentně to měl velký účinek, jak můžeme vidět. Něco, netopír. Výborně. Jdeme dál, pas, neškodnit, jo, prosím. Ale ne, já jsem... Gratulujeme, umřel jste. A čím, nebo jak, moment. Nevím, něco mě zabilo. Já jsem se zabil sám? Čím? Nemám největší tušení, avšak mám skóre 1448, což rozhodně není málo, doufejme, možná. Oproti ostatním. 32. První hra. Mějme slitování se mnou, ale 1448 to bylo poměrně přijatelné. No já myslím, že jsme pokrojili takový základ této hry Dungeons of Dreadmoor, dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nás nezapomeňte odebírat, anebo se aspoň podívejte na náš YouTube kanál, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.